Vážení žáci, vítám vás u dnešního videa z předmětu programování a vývoj aplikací. Dnešní video bude čistě praktické. Podíváme se, co je to za daný příklad, který se vám objevil v Moodlu. Projdeme si jeho specifika a podíváme se na jeho použití. Tématem dnešního videa je především propojování více tříd v Javě, které se dá udělat krásně a jednoduše. A my se teď podíváme, jak na to. Prvním vaším úkolem bude na stránce předmětu programování a vývoj aplikací pro druhý ročník si najet úplně dolů a stáhnout si soubor propojení tříd v Javě. Kromě toho bych vás chtěl poprosit, abyste si tady vyplnili dotazník, ve kterém vyplníte své uživatelské jméno na Skypeu, tak abych vám mohl danou látku ve čtvrtek konkrétně vysvětlit a odpovědět na vaše případné dotazy. Kliknete na část propojení tříd v Javě, to si normálně necháte stáhnout, stáhne se vám zip soubor. Tak, soubor se mi stáhnul se mi do stažených souborů, jak vidíte, a já ho teď extrahuju. Normálně odzipuju, super, mám ho tady uložený a teď ho půjdu otevřít do idei. Já mám tu ideu trošku zvětšenou, abyste na ní viděli, tohle je normálně idea, tak jak funguje. Dáme tady file, open, najdeme si danou složku, Jakub, downloads, more classes, Java. A ten soubor, který má tady takovou tu černou ikonku, tak ten my otevřeme. Ten my necháme otevřít a dáme OK. Otevřeme to v tomto okně, tak aby jsme to krásně viděli. A vidíte, že mi tady teď v tom projektu naběhla nějaká nová třída. Ta třída se jmenuje More Classes, More Java Classes, nebo nový program, projekt, možná to je lépe řečeno. Tak já ho otevřu a v source, neboli ve zdrojích, si najdu jednotlivé třídy. A jak vidíme, mám tady, jestli to vidíte dobře, mám tady třídu Airplane, Airport Controller, Flight, Main a Pilot. Takže mám pět tříd, které můžu používat. Třída Main má v sobě metodu Main. Metoda Main, jestli si to dobře pamatujeme, nám dělá to, že má nějakou definici, musí obsahovat nějaký vstupní string argumentů a spouští se v momentě, kdy já tady kliknu na ten program. To znamená, já když chci metodu Main, tak mě tady stačí kliknout a můžu tu metodu Main spustit. V metodě main jsou definované nějaké základní struktury a základní instance a objekty tříd, takže to si pak projdeme, až si projdeme ty jednotlivé věci. A jsou tady nějaké funkce, na které budeme ve čtvrtek navazovat. Tak se podíváme třeba na třídu airplane, jak vypadá. Takže třída airplane, jak vidíte tady, tak třída airplane se nám skládá ze stringu type, to znamená nějaký typ toho letadla, pak nějaký designation, označení toho letadla, má nějaký identifikátor to dané letadlo, má nějaký rok výroby a nějaký počet nalítaných kilometrů. Tohle jsou jednotlivé vlastnosti letadla. A ty vlastnosti toho letadla můžeme zobrazit v konstruktoru. Konstruktor vypadá takhle, má tady všechny ty parametry, které do toho jdou, které musím definovat, když vytvářím nové letadlo. Konstruktor má název úplně stejný, jako má ta třída, znamená, když je class airplane, tak konstruktor bude public airplane, takže takhle vidíme konstruktor. A já jednotlivé ty položky, které já tam posílám z toho mainu, z té třídy main, tak trasuji pomocí tady těchto proměnných, jak vidíte, tahle proměna se odkazuje k tomuhle, tak trasuji do těch vnitřních proměnných tříd, které jsem si definoval tady nahoře. Tady nahoře to jsou vnitřní proměnné třídy. A na ty já trasuji ty jednotlivé vstupní vlastně parametry těch nových konstruktorů. To znamená, já si vytvořím třeba 10 konstruktorů pro letadlo a každý bude mít jiný ten typ, každý bude mít jiné to označení, každý bude mít jiný ten identifikátor a každý bude mít jiný rok výroby a jiný počet nalítaných kilometrů. A jak vidíte, každá ta instance, které můžu zobrazit tady, jo, tady máme 4 instance, které se nám vyrábějí toho letadla,
tak nám tam jdou vlastně jiné hodnoty, ale jdou nám furt na ty samé proměnné. To znamená, každá ta třída má jiné vnitřní proměnné. Jak vidíte, třeba Airplane 4 má vnitřní proměnné type, má Airbus, designation A380, identifikátor 1003, year of manufacture 2015 a flying kilometers 1,5 milionu. Takže vidíte, to jsou ty jednotlivé parametry a já si můžu vyrobit libovolný počet instancí typu Airplane. To znamená libovolný počet letadel v podstatě, které mají takovouhle předepsanou definici. Takže takhle vypadá ta třída letadlo. Ta třída letadlo má funkci. Ta třída letadlo má setr. A nemá úplně takový setr, jaký my jsme znali z dřívějška. Ten setr, co je tady, set flying kilometers, a jde do toho integer, jde do toho tady, to vidíme celé. Tak, jo, máme setr. A ten setr dělá to, že nám nastavuje tu hodnotu. Ale nastavuje nám ji tím, že já do toho pošlu nějaké kilometry, a ty se mi pomocí operátoru plus rovná se mi přidají k té aktuální hodnotě, přidají se mi k té aktuální hodnotě těch nalítaných kilometrů. To znamená, letadlo má třeba 570 tisíc nalítaných kilometrů a já do toho chci přidat další tisícovku. To znamená, chci se dostat na 571 tisíc. Tak já udělám let, který má těch 1000 kilometrů a pošlu do funkce set flying kilometers, pošlu tisícovku. Aktuální hodnota byla těch 570 tisíc a mně se tady ta tisícovka připočítá k těm 570 tisícům. To znamená, teď aktuální hodnota té vnitřní proměnné nahoře těch flying kilometers se setne na 571. I když byla předtím 570, tak se připočítá k aktuální hodnotě té vnitřní proměnné. Se připočítá ta hodnota, která jde dovnitř do té funkce. A ta funkce se volá zvenku, to znamená nějaký let potom volá vlastně funkci set flying kilometers a připočítává k tomu letadlu nějaké kilometry. Tak, to by byla třída airplane, ta je jasná, reprezentuje samozřejmě letadlo. My se podíváme, pak tady máme další funkci, teda další třídu, tak třeba třídu pilot, ještě si najdeme třídu pilot, tak jaká jednoduchá. Takže se na ní podíváme. Tak, třída pilot, má nějaký identifikátor toho pilota. Vidíte tam teď na to? Nevidíte, jak to, že nevidíte? Tak, vteřinku. Tak, display settings. Tak. Teď bych ho, super, tak už to vidíte. Tak, třída pilot má nějaký identifikátor, znamená každý pilot bude mít nějaký ID, aby jsme ho měli označené. Obecně, u všech atributů, u všech jakoby tříd nebo u všech těch typů, které si definujeme, je vždycky dobrý mít nějaký ID. Bude se nám to hodit. Je to vždycky dobrý si ho tam někam přidat. Nebo si tam přidat jediný, potom v databázích uvidíme, že je to takzvaný primární klíč, to znamená jedinečný identifikátor každé té entity, kterou tam máme. Tak, dále má pilot jméno a příjmení a pak má takzvaný boolean. Boolean nám reprezentuje, boolean má v sobě hodnotu jenom true anebo false, to znamená, buď nám reprezentuje, že daná hodnota pravdivá, nebo není. V tomto případě je to, jestli ten daný pilot může být i kapitánem. A buď je tam true, nebo je tam false. Pokud může být, tak tam bude true, pokud nemůže být, tak je tam false. A vidíte, že v konstruktoru já tomu pilotovi řeknu, že v podstatě defaultně on kapitánem není. To znamená defaultně, jakoby když se to definuju, novou instanci typu pilot, tak rovnou nemůže být kapitánem. Já musím zvenku zavolat nějakou funkci, kterou mám tady nadefinovanou a která se jmenuje define pilot to captain. To znamená, a nastavím, vidíte, že nastavím hodnotu can be captain na true. To znamená, já v podstatě upravím tu danou hodnotu toho booleanu tak, abych mohl zajistit, že tento pilot může být kapitánem. A když se podíváme, jak je to potom volané tady zvenku, tak v podstatě já si tady mám tady nadefinované nějaké piloty, ty piloti mají nějaký identifikátor, koukám, že tady mají zrovna
špatně, že tady mají stejný identifikátory, to by nemělo být, ale mám tady nějaké jména pilotů a definuji jim nějaké identifikátory. Takže jsem jim je nadefinoval a teď bych je chtěl zavolat. To znamená, já bych teď chtěl, aby ty piloti 3, 4 a 8, to znamená v praxi jsou to tady, piloti 3, 4, to znamená Pavel Zelený, Karel Černý a 8, Pavel Buk, tak aby tito piloti se mi stali kapitáni. Takže vidíte, že já na instanci toho pilota, to znamená na proměných pilot 3, pilot 4, a pilot 8, tady nahoře, zavolám, tady na té, zavolám funkci Define Pilot to Captain. A ta se mi volá v té třídě, v té třídě, kde je definovaný ten datový typ pro tu instanci. To znamená pro pilota 8, datový typ je definovaný v pilotu. A protože jsem pilota nadefinoval tady, tak se podívám sem do toho pilota, a tady vidím, co mi dělá ta funkce Define Pilot to Captain. Ta mi dělá to, že mi nastaví kapitána, že daný pilot může být i kapitánem. Tohle je procedura, protože má public void, to už jistě víte. Potom tady mám nějakou funkci. Funkce mi vrací to, tu danou hodnotu toho, jestli může být i kapitánem. Tohle je takzvaný getter. To znamená, vrací mi přímo tu hodnotu v tom. Tady bych samozřejmě předtím mohl ještě napsat this, ono to this je často volitelné. Ale doporučuju to používat, to znamená, jestli může být kapitánem a vracím tu hodnotu, která je aktuálně v té vnitřní proměnné té třídy pilot. To znamená, kterou má aktuálně ten každý pilot přiřazený. Takže po provedení funkce define pilot to captain, bude mít pilot 3, pilot 4 a pilot 8. Po zavolání funkce se mi vrátí u těchto pilotů, pokud zavolám funkci can be captain, tak se mi vrátí true. U ostatních pilotů se mi vrátí ta jejich výchozí hodnota, kterou jsem nadefinoval, to znamená false. Kdybych u dalšího pilota zavolal funkci define pilot to captain, tak v tu chvíli by samozřejmě se jim ta hodnota téhle proměnné změnila na true a stali by se v podstatě kapitánem. Tak, to by bylo jenom takhle, to bylo možná příliš komplikované, ale když se páte do toho kódu a budete se to snažit pochopit, tak to jistě pochopíte. A další funkci, kterou tady máme, bude flight, třída třídu, abych se vyjadřoval přesně. Tak, třída flight už má těch parametrů maličko víc. Vidíte, že tady nahoře už proběhl nějaký import ArrayListu. To znamená, že já budu zpracovávat nějakých více dat v průběhu. Já budu zpracovávat nějakou větší množinu, než jenom čistě jednotlivé vlastnosti. Podíváme se tedy na jednotlivé parametry. Let má nějaké označení, výchozí cílovou destinaci, vzdálenost do cílové destinace, nějaké trvání toho letu, čas odletu, den odletu, má nějaké letadlo. A teď se podívejte, to je důležité, datového typu airplane. To znamená, pod tím letadlem tady mám celé to airplane. Jedno letadlo má nadefinované všechny tyhle věci a já se k ním postupně potom v dalších fázích budu moct nějak dostat. Takže mám letadlo typu airplane, takže jedno z těch letadel, který si tady definuji v tom mainu, tak mi bude použito na tu moji cestu. Samozřejmě můžu tam vyrobit třeba funkci vytvoř letadlo. Programování se dá dělat různý srandy. Tak, takže tady mám nějaké airplane a potom mám ArrayList složený z datových typů pilotů. To znamená, tady mám nějaký atribut a ten atribut je datového typu ArrayList pilot. To znamená, je to nějaký seznam pilotů, list of pilots, kam já postupně plním ty piloty na základě toho, nebo přiřazuju ty piloty k letu. A protože chci přiřazovat ty piloty k letu, tak kromě toho, že tady mám nějaký konstruktor, ten je asi jasný, ten nemusím dále popisovat, tak tady mám i funkci add pilot to flight, která mi přidává do listu pilotů
je konkrétního pilota. A můžete vidět, tahle funkce, do téhle funkce vstupuje jako vstupní atribut instance pilot, která je datového typu pilot s velkým P, protože třídy mají velké písmeno. Tak, takže máme tady tu funkci, která nám postupně plní toho pilota, která nám postupně plní vlastně ten let konkrétními pilotami. To znamená, přiřazuje mi piloty ke konkrétnímu letu. Vytvořím si nejdřív nějaký let a pak do něj strkám jednotlivé piloty. Ty poletíš tehdy. Dělám takzvaný časový rozvrh. Dále tady máme funkci, kterou může využívat ten let a ten se může ptát, jestli ten let má kapitána. Pokud ho má, vrací true, pokud ho nemá, vrací false. A pak tady máme nějakou funkci, která nám nastavuje vzdálenost na to dané letadlo. To znamená, přidává nám na základě vzdálenosti, nám přidává k danému letadlu počet nalétaných kilometrů, tak aby se nám to neustále zvětšovalo. Aby když nějaké letadlo udělá let, tak aby se nám k počtu aktuálně nalítaných kilometrů toho letadla přidali tyto dané hodnoty za ten konkrétní let, který teď vykonalo. Tak a teď se podíváme do toho mainu na závěr. Podíváme se do toho mainu, jak je to vytvořený. Začínáme, jo, ještě nám chybí funkce Airport Controller. Ta dělá jenom to, že nám v podstatě kontroluje ty lety. To znamená, ona nám přidá konkrétní let do připravovaných letů. A následně v momentě, kdy my řekneme, že někdo odletěl, tak nám to zase z toho pole vyndá. Zase je to reprezentováno ArrayListem. To znamená, tato Airport Controller má atribut Prepared Flights, to znamená připravované lety, a konstruktor je prázdný, ale vidíte, že tam musí být, i když je prázdný. A má dvě funkce, přidává do toho seznamu připravovaných letů a v momentě, kdy letadlo opustí letiště nebo odlétne, tak odebírá to dané letadlo. Tak, a už se podíváme jenom na tu reprezentaci v té main funkci. Takže máme Airport Controller, ten se nám přidává jako první. A tady postupně přidáváme nějaké piloty. Potom, co přidáme nějaké piloty, vytváříme nějaké instance pro letadla. Takže máme 8 pilotů. A máme 4 letadla a máme 4 lety, které obsluhujeme. Je to let do Milána, Amsterdamu, Stockholmu a Wuhanu. Každý má nějaký čas, kdy má odletět. A vidíte, že tady jsou nějaké jejich instance. Tak, takže máme pilot, máme nějaký airport controller, ten nám řídí připravované lety a ty lety, které už byly odbavené, tak ty nám posílá pryč. Máme nějaké piloty, letadla, jednotlivé lety a poté už definujeme, kteří piloti jsou kapitáni pomocí funkce na instanci datového typu pilot. A následně přiřazujeme piloty k letům, to znamená já přiřadím k letu AK000, přiřadím pilota 3 a pilota 1. To znamená, že v praxi poletí Pavel Zelený a Karel Nový na prvním letu. A protože z Pavla Zeleného jsme udělali kapitána, tak tento let bude v pořádku. Ale to samozřejmě to by tam chtělo ještě trošku doimplementovat, to tam není úplně jakoby dotažený. Jo, a takhle to máme u všech těch letů. Tak pokračovat na tomhle programu budeme tak jako v rychlosti ve čtvrtek na Skypeu. A taky začneme, a to bude možná to, na co už se určitě těšíte, začneme grafické rozhraní. To znamená, dáme těm aplikacím nějaký trošku vzhled a design.